Ahoj, je tady zase Zdenál a Borek a tentokrát s úplně novým formátem. Takže? Takže, protože mnozí z vás vlastně nám psali na rozbory videa, takže by měli zájem, aby jsme rozebrali video z filmu Maximilián, kde je mohutný souboj na veliký obouruční meče ve zbroji. Tak my jsme se rozhodli, že to pojmeme trošičku jinak a přizvali jsme si tady našeho kamaráda Jindru Večka, který je šermíř pod skupinou Merlet nebo agenturou Merlet a současně je taky kaskadérem pod filmkou. A pokud se dobře pamatuju, tak vlastně ten souboj si šermoval dokonce snad přímo ty. Ano, je to, je to tak. Tak, my ještě trošičku, než se pustíme do toho souboje, tak se trošku nejdřív pustíme do Jindry, aby jsme vám řekli, kdo je zač, co je zač, proč je tady, jak se sem vzal a tak podobně. No a my ho nevychválíme tak hezky, jako se vychválí sám, že jo? Takže samozřejmě, takže kdo seš, co děláš ohledně filmový branže? Je to tak, jak to bylo řečeno, teďka momentálně jsem na Wheel of Time, to je myslím třetí sezóna takového fantasy seriálu. Takže jsem jako profesionální teda šermíř a teďka už je kaskadér a na vílu dělám zejména, teďka jsem jako pověřený nějakou stavbou choreografii do čtvrtého bloku a předtím jsem byl na dalším projektu pro německou televizi Hagen a tam jsem druhý a třetí blok byl teda v roli Swordmastera. Takže zase nějakým způsobem stavba soubojů, dohlížení na to, aby se naučili herci kaskadéři. Bora tam mimo jiný byl taky, takže může potvrdit a potom jenom dohlížet na to. Je nejlepší, samozřejmě musím teď říct. Takže potom dohlížet na to, aby se to dobře natočilo, aby nešly nějaký takey, který, kdyby byly nějaké jako špatné věci, propálené a tak dále. A pak už to pouštíme, už je to tam jenom teda dílo střihaře. Ale takže asi takhle, no. Jsem profesionál, to znamená, netočí se, nejsou peníze, nejsou šefty, nejsou peníze, když se točí, jsou peníze. A jak dlouho už to děláš? Jak dlouho seš u filmu, jak dlouho šermuješ? Šermuju od 15, to znamená poměrně dlouho, abych neprozradil věk. Asi 2,5 roku je to ten asi věk. Tak nějak zhruba, jako s tím rokem. Ale k filmu to bylo složitější, protože pro spoustu šermířů ta postupka je poměrně jako složitá. Šlo to plíživě. Jo, nebyl jsem u filmu hned pod Merlet, spolupracoval jsem i s KK Art, což jsou vlastně jako, nebo tři bratři, pro nějaké různé pohádky, německé dokumenty. No, pak se to nabalovalo a vlastně tím, že jsem potom přišel do Merlet, tak to vzalo jako rychlejší jako točky a takže a v Merlet už jsem 10 let. Zrovna nedávno jsme se o tom jako bavili, takže zhruba 10 let a to už potom toho filmu bylo víc a víc. Takže řekněme 10 let filmy s Merletem a řekněme nějakých 7, 8 let, možná i 10 před Merletem nějaký filmové zkušenosti. Ano. Takže zkušeností docela dost. A zeptám se ještě takhle k tomuhle filmu, když jsi začal šermovat, tak vlastně byl to rovnou tvůj sen, jako dostat se k filmu a být někde s většiným před kamerou, nebo jsi tam šel čistě kvůli divadlu, živákům, anebo kvůli technice, nebo vlastně, co byl ten motor na začátku? Motor na začátku, ani nevím, kdo s ním přišel, tenkrát jsme šli prostě na trénink skupiny Záviš s kamarádama a tam mě to jako pohltilo. A takže jsem chtěl vystupovat. Samozřejmě potom jsem začal objevovat nějaké školy, stihnul jsem pár jedinných škol magisteria, takže potom už jsem chtěl být jako lepší a ve víc věcech, nejenom meče, ale tak samozřejmě kordy, rapíry, už se to jako nabalovalo a čím se vždycky vykouklo jako dál, tak jsem viděl, že mám ještě spoustu času a spoustu věkových věcí, v čem bych jako mohl se zdokonalovat. No a pak přišel ale třeba první film, druhý film a uvědomil jsem si, že to jako vůbec není špatný, že v podstatě to je práce, co by jsem chtěl dělat, jak jako šermíř nebo prostě. A pak jsem jako viděl, že jsou ještě jako lepší možnosti u filmu. A to je samozřejmě, na tom se musí jako pracovat hodně dlouho a to nemůže. Není to jako pro každýho, no, ale... A ještě se zeptám, krom toho, že teda seš, řekneme, šermíř u filmu, kaskadér u filmu, tak děláš vlastně ještě třeba, já nevím, divadlo, nějakou performance nebo nějaký další takovýhle věci? Samozřejmě s Merletama máme živáky, není jich úplně extra moc, protože my to máme složitější s tím, že jsme furt, jako, nebo zaplať pánbu, na filmu, nebo část z nás je na filmu, nebo většina, menšina,
to je poměrně jedno, ale je to potom obtížný nasmlouvat jako nějakou šňůru kšeftu a tu potom dodržet, jo? Protože pak jako to lepit nějak jako se dá obtížně z toho filmu, to je takový jako specifikum, že když ta práce je, tak je intenzivní, že toho volného času pak vlastně moc není, nebo žádnej. Teďka jsme se teda s Borkem dali hezký měsíc, že krom toho, že jsme byli na filmu, tak jsme jezdili o víkendy na Kaltenberg, což je jako středověko fantasy show u Mnichova, a to už jako je pak složák, to už potom rodina, to už jako nevidíš jako vůbec. Hele, tak a to je věc, na kterou jsem se zrovna chtěl zeptat. Já, pokud se nemýlím, tak mám pocit, že máš 3 děti, jsi ženatý, jak to vlastně jako se dá skloubit dohromady? Tadle práce, která u toho filmu jsou to dost často 12, skoro třeba celý týden, nějaký noci a tak podobně, jako je to dost jako intenzivní záhul, tak jak moc se to dá vlastně skloubit dohromady s tou rodinou? No, rada pro ty, co se tady jako budou ženit, tak je dobrý vzít si jako ženskou odpochu, která jako tohleto jakoby chápe. Nicméně já, protože mám jako nejlepší ženu na světě samozřejmě, tak já mám jako silnou podporu. Takže dá se to skloubit právě tím, když, to jako, když ta podpora jako je významná. Umím si představit, že by to někoho mohlo celkem jako, někomu by to mohlo jako překážet. Protože jako celkem jsem to natrefil, to, že jsou desítky natáčecí, tak to znamená, že máš nástup ještě 2 hodiny předtím, ještě hodinu potom, když seš rychlej, tak tam vlastně seš, takže ano, že to jsou desítky v seriálech, je-li to 12, tak to se jezdíš jako domů vyspat. Tak, takže, ale to je, říkám, to je specifikum té práce. Je to intenzivní, úplně to jako pohltí, ten čas jako na jiné věci není. Pak když jsou nějaký jako volné, tak všichni je, ale vlastně potřebuji opravit auto, ještě bych potřeba zařídit tohle a zajít na poštu. Tyhle ty jakoby věci, které normálně jako se nedá stihnout. Ale jsou samozřejmě ještě fáze i u toho natáčení, že když je člověk třeba v core týmu, to znamená v nějakém jako základní skupině těch kaskadérů, tak ti už se začínají samozřejmě před samotným natáčením toho filmu nějakýma přípravama. A dokud se připravuje, tak se to mnohem víc jako blíží běžnímu pracovnímu jako týdnu. No, to znamená, že chodí se ráno třeba na 8, na 9 a končí se v 5, takže to je jako ještě běžný život. Jakmile se začne točit a jsou tam nějaké věci, kde je potřeba být na place, tak pak je to s tím časem složitější. A je to přiměřeně honorovaný, že se jako tím pádem člověk dá jako slušně uživit, že když už tam tráví celý dny a noci, tak aspoň za to dostane peníze? Je a z mýho pohledu, protože já jsem ryzí profesionál relativně krátce, jestli jako 2 roky, protože já jsem měl vždycky ještě u toho normální práci, tak nikdy jsem neměl tak dobře placenou práci normální, jako je tato. No, je to asi taky i tím, že nedá se to dělat jako do nekonečna a má to nějaká rizika jako jako s tím spojená. No, jakmile je úraz, netočíš, nevyděláš peníze. Například. Covid, netočíš. Jaký je covid, netočíš. Stávka herců, netočíš. A to se teďka tady týká jako velkého počtu lidí, jako to my musíme zaťukat, že zrovna ten náš projekt jako jede dál. A to je rozhodně jako menšina. To je jeden. Poslední z těch zahraničních, co teďko ještě se točí. Tak když jsme u těch projektů, pustíme si... Jdem na to. Pustíme si tady souboj z Maximiliána.
No, hele, dotaz rovnou k tomuhle tomu, jaký vlastně byl požadavek od režiséra na... Hele, no. Já tě do toho skočím. Nejdřív, prosím tě, intro, co jsi ty tam byl, co jsi byl, který jsi byl, pokud jsi tam teda byl? Já jsem tam byl, jsem ten v tom šalíři, to znamená, to je vlastně postava toho Maximiliana. Ten v černý, ten, vlastně, co tam nastoupil. Ten, ano. Bez té střelby. Ano, ano, přesně tak. Oponent to byl Libor Vrba z Merletu. Rovnou můžu asi říct, že swordmasterem byl Pavel Fík Novotný a kaskaderský koordinátor byl Jarda Petrka. Přičemž Pavel Fík Novotný je taky z Merletu. Ten je taky z Merletu. No, přesně tak, takže tohle to byla taková malá merletiárna. Promiň, to jsi se chtěl zeptat ty. Ne, chtěl jsem se zeptat vlastně, jakoby, jak hodně bylo režijně, scénaristicky nebo vlastně režisérem definovaný ten souboj a vlastně kolik z toho je jakoby vaše invence, nebo jak bych to řekl, jako třeba to, že tam jsou pohledy, že jo, skrz to hledí do očí a tohleto, tak jestli to vlastně nějakým způsobem vaše nabídka, anebo jestli režisér řekl, chci to takhle, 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 takhle a vlastně jo. Kolik toho je vaše a kolik toho je splněný požadavek od režie? Tady to bylo hodně specifický tím, že ten režisér, který se jmenoval, myslím, Andreas Procházka, tak ten měl poměrně dost jasnou představu, co chce tím soubojem jako divákovi zprostředkovat. Takže jediný jeho požadavek z začátku tak byla opravdu ta zloba na konci. Výslovně tam chtěl, aby ten oponent už byl na zemi a dostával prostě do těla rány. Přesto však jakože nechtěl, aby došlo ke smrti nebo k usmrcení, ale aby tam ta zloba byla veliká. Já bohužel ten film jsem jako proklikal, ale vím, že tam jde o tu mladou slečnu, kterou nějací panovníci nechtějí jako různě provdávat. Ten Maximilián, který je v tu dobu ještě panovníkem, není s tím, má nějaký problém. A takhle se ho trošičku vybil v tom souboji. Ale zásadní byl teda požadavek na to závěreční jako tlučení. Jinak celou choreografii nechal kompletně na nás, z ní tam je tak jako třetina, protože tam byl požadavek opravdu na dlouhý souboj. Do toho absolutně nemluvil, ale to, o čem jsi mluvil ty ojedinělý záběry, tak to je zase jako ryze jeho. On třeba, jak je tam ten záběr na oči toho Janise, toho herce, tak ani se jako netajil tím, že to viděl nějakým jiným filmům, že mu to přišlo hrozně pěkný, jako, a podle mě to teda byl film Rivalové, protože tam jsou přesně ty záběry jako z těch formulí do té helmy. A to u toho možná chvíli zůstanu, protože aby natočil tenhle ten pohled na ty hercové oči, tak to já jsem celý ten souboj s Liborem jel, herce jsem držel za ruku, oni jako snímali pouze jeho, ale já jsem celý ten souboj s ním jako jel. Musel jsem tím obručákem teda nějak šermovat jako jednoruč, aby on reagoval na ty emoce, momenty a prostě, aby jako se lekal, aby jako hrál těma očima, aby hrál to, že utočí, aby jako hrál to, že se brání a tak dále. Takže celá tohleto bylo poměrně jako náročný jako natáčení na jenom pouze pohled na jeho oči. A jak se to dělalo technicky? Měl tam jako, že tady měl třeba přimontované nějaké jako stativek a na který měl tu kameru vlastně a přesně ta zůstávala tak, v nějakým... Tady měl kameru, pak ho ještě brali myslím nějakou druhou, já jsem ho prostě udělal za ruku, takže musel být jako, aby viděl zase na co jako reaguje, tak on byl za mnou a víc vlevo, takže já jsem ho takhle držel a celý ten souboj jsme prostě projeli v dešti teda, aby byl vidět jako jeho výraz. Ale a když je to takhle, jo. Dobrý, jenom ještě, já jsem chtěl ty úplně první. A ty seš tam vlastně od chvíle, kdy si nasadí přilbu, tak seš to ty. Ano. Sundá přilbu a je to herec. Ano, jo. To byla velká výhoda, protože on tím pádem nám úplně odpadlo jakýkoliv učení herců té choreografie, takže tady to bylo přesně takhle jako by daný, že on si nasadí přilbu, přichází Jindřich a pak ji jako strhává a je to zase on. Takže to byla velká výhoda časová. My jsme měli, jestli jsme měli 7 dnů jako na stavbu a pak se to točilo asi 2,5 dne.
Jasně, takže 2,5 dne. Tím pádem já jsem se chtěl právě ptát na to, jestli ten herec vůbec vlastně tu choreografii znal, nebo jestli to bylo celý o tobě, takže jako herec ani nebyl. Neznal, nepotřeboval, tak, jasně, nebyla, nevadilo to tam nebyla nutná, nikomu. No, jasně. A ještě vlastně jako obouruční meč v celoplátech není úplně jako běžný typický souboj. To byl váš výmysl, nebo to byl výmysl režiséra, nebo to byl scénář, nebo... To by to byl požadavek teda jako z režie, jo. Že to má být vyložené na obouručáky, a že mají být jako zakutý co nejvíc jako v plechu. Takže to bylo jako od nich. A pláty byly kovový nebo hliník a dvouručáky kovový nebo hliník, nebo co to, pláty co to bylo? Pláty byly hliník, rozhodně, stejně jako teda jako stačilo. Jasně. Ale meče jsme, myslím, měli železný. Jo. A myslím si, že jsme měli... Nebo durali. Nebo možná byly duralový. Nicméně jako... Vím, že teda těžký jako na mě byly dost. A obzvlášť teda, když jsem potom měl dělat jako s jednou rukou. Rozumím. Hele, a jak moc byly ty pláty funkční? Protože mě přišlo, že když jsem viděl to video, takže v jednu chvíli si jeden z těch dvou tam nahazuje rameno, který mi přišlo, že mu jako zapadlo pod kyny z toho rameno, tak se ho tam jako v jednu chvíli jako vyhazoval, aby měl funkční ruku. Mě tak přišlo. To jako. Jsem byl já a možná je dobře, že tam nechali. Že to je živý. Že to je jako, to jako je to živější, takže se do okolností to myslím po nějakém úderu bylo, ale říkám, ten výsledek je to třetina, jo, takže, ale vím, že jako v reálu to bylo po nějakém úderu a jo, nějak jsme tam kouslo, jinak ale s tím nebyl žádný problém. Jakkoliv se hejbat, válet se po zemi, udělat jako mách nad hlavou, všechno jako bylo úplně, funkční to bylo dost. Samozřejmě to trochu to stěžovalo, že pod tím je nějaká pršívka, ta se hodně nacucala, pak jako se zjistí, že jako začneš na nějaký poloze řemínku a odpoledne už dotahuješ, protože prostě ta kůže jako se povolí, no. To jako pršilo na nás pořád. Hele, a jak tam bylo teplo na ten déšť, protože je jasný, jako filmový déšť je vidět, je extra hustý a bylo aspoň jako léto 25, nebo kde jste? Nebylo léto 25, bylo nějaký listopado, bylo to v listopadu, zima byla jako celkem slušná. Oni nenechali nic náhodě, protože na tom nádvoří tam byly nějaké vytíře, asi 4, takže z nich byly proudnice a pak, aby jsme náhodou neutekli, tak tam byl ještě hasič jako s jednou v ruce, aby jako pokryl jako veškerý náš pohyb. Takže no, v tomto ohledu to bylo celkem, na to jako nespomínám úplně rád, ale ve finále zase to přebylo jako spoustu. Tak to já se v tom porejpu ještě, když na to nespomínáš rád. I když jste zjistili, že vlastně na vás bude pršet, protože z toho, co vím od Libora, tak jste ani jeden neměli neopren, takže to jako bylo vaše lajdáctví, nebo jste to zjistili pozdě? Něčí lajdáctví to bylo. Aha, nechceš jmenovat. Nechci jmenovat. Rozumím. Takhle, dozvěděli jsme se to samozřejmě tam, i když jsme to viděli dopředu, tak si neopreny rozhodně vezmeme. To pro ten teplotní komfort je to prostě úplně zásadní. Tady to bylo tak, že vzhledem k tomu opravdu mohlo být, já nevím, kolem 10-12 stupňů, jako byla jako zima, možná bylo spíš míň. A celý den a ten déšť, jako okamžitě, ta voda je jako všude. Kdo neznáte filmový déšť, prosím vás, tak to je velký hektolitry vody, velký kapky a je to jako největší průtrž mračen, aby to na té kameře bylo vidět. Takže když ve filmu prší, tak jsou všichni durch. To je, no, jako, to je když jsme teda k tomhle tématu, já si myslím, že spousta jako lidí nevidí do toho zákulisí toho natáčení a tak podobně. Jak moc často se tam dělají takové věci, že třeba pod tou zbrojí máš neoprén, nebo že tam máš nějaký jiný speciální featury, že by si tam třeba mohl vzít, já nevím, chrániče nebo něco takového. Jo? A vlastně jak moc je to nutný vlastně k té práci? Je to poměrně jako zásadní, jo? Protože kdyby třeba nebylo 10 stupňů, ale byly 3, tak to je, to pak nejsi schopný dělat. Neuděláš vůbec, nebo dovedeš ten výkon, jaký bys jako měl odvíst. To znamená, je naopak pravidlem úplně jako běžný, že se ví dopředu, že tato ta scéna, že seš po pás ve vodě, nebo že se prší, nebo jakýkoliv jako jiný, nebo naopak víš, že budeš blízko u ohně například, jo, kdyby nějaká bitva, tak pozor, tady to všechno bude hořet, aby jsi se s tím jako nějak jako poradil, to znamená, když oheň, takže se namatláš nějakým prostě gelem pro jistotu, i když se nemáš bez hořet. Naopak, když je takhle scéna s vodou, tak je naprosto běžný, ty kluci holky mají své neoprény, někdy dokonce můžou normálně nafasovat, ví se o tom,
A vlastně se to musí řešit dost jako dopředu, protože aby se ti ten neopren vešel pod kostým. Takže ty už na kostýmku už bys měl správně vědět, že to bude scéna s vodou, aby si tam vzal neopren. Běžná praxe je, jak kdykoliv jde kaskadér na kostýmku a ví, že tam bude dělat nějaký výkon, ale všichni si je berou stejně jako preventivně, tak jdou se celou sadou chráničů, aby jim ten kostým přes ty chrániče seděl. Takže to je, takhle to prostě jako funguje a má to tak jako fungovat. Takže, ještě k té vodě, když jako je úplně nejhůře zima, tak už jsem několikrát na natáčení zažil to, že tam byla jako jakuza s teplou vodou a když se netočilo, tak si v kostýmu sešel naložit do teplých bublinek a zase jako zpátky, aby se tam dalo nějakým způsobem vydržet. Tak a když se bavíme o té vodě, to znamená, řekněme, jak dlouho být ve vodě, jak dlouho být na dešti? My jsme tam celou u tohoto projektu jsme byli na dešti od začátku do konce. Takže řekněme 6 hodin? No, to spíš víc. To je jako určitě víc. Ale pak jsou jakoby scény, že když jako, já nevím, někdo někoho topí, tak o to je tam celý ten kaskaderský koordinátor a řekne, hele, tohle se prostě pojede pětkrát, obzvlášť, že jsou nějaký špatný klimatický podmínky. Jo? Teďka třeba, jestli můžu říct tak na tom Hagenovi, jeden ze zásadních soubojů, kde k tomu topení jako dochází, tak se to dělalo v listopadu a pak se dotáčelo v únoru. A tam ten kluk, když dostane jako hlavu pod vodu, jednomu nateče do nosu, do uší a jsou takovýhle jakoby skoro div jako nemrzné, tak to se nedá dělat jakoby moc krát. To prostě pak mu začne hučet v hlavě. To je prostě špatně. Hele, a dá se na to nějakým způsobem připravit, že třeba víš, že v rámci té práce můžeš být často vystavený vodě, takže třeba se chodíš otužovat nebo prostě zvykáš si na vodu, určitě, abys jako psychicky jako byl vodolnější. Není to můj případ teda. A... Ty to žvejkneš. Já to prostě žvejknu, nebo budu doufat, že tam nebudu. Ale jo, spoustu kluků holek se má otužuje. Oni totiž většinou, to jsou i dost jako sportovci, kteří celkem jako dbají na nějakou životosprávu a na nějakou fyzickou jako připravenost. To je jako dost zásadní pro ně. A ano, jako otužování je to celkem jako běžný jev, ale vím třeba o jednom člověku, který je jako otužilec pořádnej a taky ho na Hagenovi trápili zase jakoby v jiný scéně a říkal, že už jako i na něj to bylo jakoby moc. Hmm. Jo, protože ono více otužovat, oni to vydržej, jsou někde minutu, dvě ve vodě, pak jako stanou, nějak se osušejí a odcházejí a je to spíš jako prevence jako ze zdravotního hlediska, že jsou prostě odolnější, ale vlastně nejsme na to dělaný, aby jsme jako v mraze vodě. A je hodně velký rozdíl mezi tím, jestli jsi 100-kilovej chlap nebo 50-kilová holka. To jako, teď to jako není jako kluka to holka, ale jako těch 150 kilo je zásadní. Jak se to řeší, když prostě jako seš na dešti, je ti zima, mrzneš a prostě dešť řekne, pojď točit. To je, tak zase my jsme tam od toho, aby jsme to jako udělali, to, že v nějaký jakoby komunikačním šumu došlo na to, že jsme neopreny neměli, to rozhodně není jako režisérův jako problém. No a my jsme prostě jako dělali, takže. Jo. A to zase na druhou stranu, my jako šermíři se s tím letím jako potýkáme relativně často. Prostě přijdeš jako na živák, no a prší. A to jako není možný říct, no tak to se nám moc jako nechce. Tohle to je prostě obdoba a to, když někdo přijde a nebude dobře oblečený, tak to prostě nějakým způsobem kousne. A je tam tak trochu i to, že kdybys to nekous, tak na příští natáčení si vybrou někoho, kdo to kousne? Dost možná, ale já si skoro myslím, já si jako nevybavuju situaci, že by někdo jako z něčeho jako vycouval. Jo, jako... A nebo, jestli můžu, jako když je třeba někde 20 lidí a jeden vycouvá, tak samozřejmě a má to nějaký objektivní důvod, tak vlastně není, tak není důvod jako ho trápit. Jo? Tak tam prostě není 20 lidí, ale 19 a nějak se to udělá, protože prostě dneska to nevyšlo jednomu a zítra to nevyjde jinému, jo? A prostě nějakým způsobem se to podrží. No? Ale jako samozřejmě, když je to jako už potom někde za hranou, tak je tam zase potom ještě ten koordinátor, který by měl říct režisérovi, hele bacha, tohle už je za hranou, neříká ti to ten kaskadér, říkám ti to já jako ten koordinátor a pojďme s tím něco udělat, pojďme jim dát pauzu, pojďme jim dát play čaj, nebo pojďme to zkrátit, nebo prostě navrhnout nějaký řešení. A je za to třeba extra nějaký fíčko, že prostě makáš v zimě, v mrazu, v dešti nebo něco takového? Záleží produkce od produkce, záleží hodně na tom, když se tvoří rozpočty, tak ten kaskaderský koordinátor už by jako měl předpokládat, aha, tak tady vidím,
že to je ve vodě, tady předpokládají hoření a tak dále. To znamená, když už tvoříte rozpočet, tak je tam kolonka jako adjustments a je s tím počítáno. Jo. To znamená, takže ano, tohle to není úplně standardní. Standardní je na zemi a jo, ne pát jako z výšky a standardní není jako hoření a už vůbec ne jako celého člověka. Standardní není dělat něco bazénu jako pod vodou, za to jsou všechno jako potom příplatky. Takže myšlím na to je. Jo, tak to je dobrý. Že ano, je to sice horší, ale je to líp zaplacený. Ale ano. Ještě k tomu Maximiliánovi. Že jo, když se používá, že jo, ten harnish fecht, jako ten boj ve zbroji se silným držením, tak v podstatě tam velká část těch technik je tak, že se pracuje vlastně v tom se silným držení už relativně nakrátko, hledají se nějaký díry ve zbroji, že jo, a tak. A to v tom vašem souboji vlastně příliš v tom, co se sestříhalo, jako by není. A jenom zase otázka, proč to tam nevidíme, je to kvůli tomu, že vy jste to tam měli a bez střížnou to neprošlo, anebo proto, že vlastně, jak jsme viděli ty záběry z těch průzorů, tak vlastně tam bylo vidět, že když byste byli u sebe hodně blízko, tak by nebylo vidět nic. To znamená, jako třeba takováhle myšlenka tam nějaká byla, nebo? Byla, my jsme dost jako zkracovali vzdálenost s Liborem, dost jsme drželi meče tak, jak se jako vymají. Někdy jako zaznělo, že aby ta rána byla víc jako prodaná, nebo když já jsem se měl na něj, tam byla taková sekvence, že jsem se do něj jako hodně tlačil, která tam vlastně není, tak tam byl požadavek, ať je jako dlouhý držení. Hmm. Ať to prostě vypadá, to jsou jako kumelice, takže jako to je to jakoby valen. Ale je to hodně o tom, ten rejža tam vůbec jako nehleděl na ten boj jako takový. Hmm. Ten tam chtěl tomu divákovi ukázat podle mě jako úplně jiný věci. Já si myslím, že se mu to jako povedlo, že ta atmosféra z toho celkem pěkně jako cítit. A třeba konkrétně ten záběr jakoby z helmy, tak to bylo zajímavé, protože já vlastně jsem na hlavě měl kameru, a takže jako helmu, kameru, a na tom byla ještě jako druhá helma, která vlastně před tou kamerou, před tou čočkou dělala ten průzor. Jasně. Ale shodou okolností to znamená, že vlastně ten pohled jsem měl 20 cm nad hlavou, ale ramena jsem tam měl furt jako na stejném místě. Jasně. Takže když bylo potřeba, jako držel jsem takhle meč, tak jsem ho musel držet takhle. A aby byl vidět jako zase Libor, tak ten jako musel jako níž. Takže to bylo, a taky se jako jel ten souboj několikrát s touhletou kamerou. Samozřejmě jsem měl ještě na tu kameru nějaký ten to zařízení baterku a takhle jsem měl batohu na zádi. Takže to je jako skvělý historického šermu. Ale bylo vidět, že tohle tomu jako vůbec nevadí, naopak on tam prostě chce mít záběr na oči, chce mít záběr z toho, jak má teda ten člověk jako omezený vlastně vnímání, do toho ještě, a to teda byla jako těžká realita, to tam jako krásně z toho je, že ještě v tom dešti, ten malej průzor, nic jako extra to jako není. A to tam chtěl mít, spoustu věcí tam chtěl mít, tam ani není. Vím, že třeba jsme měli i kameru na čepeli, ale to se vlastně jako neosvědčilo, protože buď děláš velký pohyby a vlastně nejseš vidět ty, aby tam byl vidět kontakt s tím druhým mečem, tak to když se stane, tak se ta kamera jako rozkmitá. Takže to jsme to potom na ostrém jetí ani jako nebylo. To bylo celý den předtím, že se zkoušely různý typy těch jako záběrů, který on tam prostě chtěl mít, aby ten souboj byl trochu jiný. A ta kamera na čepeli se zkoušela jakože kamera u hrotu nebo kamera u jílce? Kamera u hrotu i kamera u jílce. Takže když byla kamera u jílce, tak samozřejmě okamžitě jsem cokoliv zakryl a jsem dal ruku, jak jsem chtěl, takže tam to jako nefungovalo z tohletoho hlediska, ale fungovalo, ale zase ty pohyby musely být tak minimální, aby si nestratil toho soupeře. Takže vlastně pak to používáš jenom jako ukazovátko v podstatě, takže to nefungovalo a pak byla samozřejmě kamera i na hrotu a zase směřovala naopak jako k rukou, aby bylo vidět jakoby ten co ten meč jako drží. Ale měl bych dotaz ještě na tu podlahu, kde jste šermovali, jestli to byla nějaká super neklouzavá podlaha, nebo jestli klasika, prostě bahno a sláma s vodou. Sláma nebyla, to nám dost pomohlo, jinak to bylo prostě normální běžný nádvoří na tom hradě. A, no, klouzalo to, ale dalo se to ustát. Až jsem se celkem dělal, protože jsme měli boty, jako aby měli aspoň nějaký historický jako luk, tak s tou podrážkou to nebylo valný.
ale dalo se. Jako opravdu musím říct, že klouzalo to v mezích, ale žádný jako terénní úpravy tam samozřejmě nebyly. A ono, kdyby asi byly, tak ono potom dní toho deště by to bylo stejně jako pryč. No. Hele, a kde se to točilo? Protože to nebyla česká produkce, ale mně přišlo, že je mi to nějaký povědomí, to nádvoří. Ten hrad se, myslím, jmenoval Rapotenstein, nebo tak nějak. Bylo to v Rakousku. Tak to se mi zdálo. Tady v Německu, teda pardon, tady v Německu ne, ale tady v Čechách se točily snad nějaký bitvy v Milovicích, toto se, myslím, účastnil ty. A jinak zbytek se právě dělá po různých hradech, jako v Rakousku. Mimochodem, tam je hrad na každém kousku, jako na každém kraji, opravdu to, a pěkný. Z některých jsou hotely, z některých teda jako rozhodně ne. Tohle to byl případ, že tam hotel není. A jako velice pěkná stavba. Hele, a když se točí takováhle nějaká koprodukce a točí se to někde v Rakousku, tak vlastně, jak je to s tebou? Tebe si tam buřej na každý natáčení, nebo tam žiješ někde pod stanem, nebo v něčem lepším, jako, jak to máš? Je to tak, že jakmile to zabere více, jako den, dva, tři, tak vždycky tam nějaké ubytování. Ano, tohleto, jak říkám, to se točilo 2,5 dne, jenom ten souboj. Předtím samozřejmě právě s tím režisérem zkouška těch speciálních jakoby úhlů a předváděčka jim, aby to oni vlastně to viděli tam poprvé, jako ten souboj. A tak si řekli, dobře, tak vlastně nám z něho ani nic jako nebrali, to potom se bralo až v tom střihu, do ničeho jako nemluvili. Ale museli to vidět, my jsme si museli osáhat ten plác, tam byly nějaké ty šranky, takže zase vymezení prostoru. Takže tam prostě jsi normálně ubytovaný, máš tam nějaké ubytování, oni se o tebe postarají potom od rána do večera, v podstatě ten catering. Takže tak. A všechny tyhle ty věci, to se potom vždycky domluvá jako ta filmka s tou produkcí, řekne ano, tak jedou tam teda tolik a tolik dnů, pak se řeší, jestli to nepřesáhne nějaký počet dnů po sobě jdoucích, což se jako většinou nestává, aby kvůli jako zase placení, že nemůžeš třeba dělat 7 dnů jako v kuse. Zákonní práce nějaké. Je to, no, protože oni pak mají nějaké vyrovnávačky, nebo když jako děláš nočku, tak nemůžeš druhý den nastoupit na denní, protože nemáš nějaký jako odpočinek a tak dále. Takže tyhle ty jako věci se jako řešejí. Takže tam normálně jsme ubytovaní jako lidi. No a dostaneme najíst jako lidi. A tady u toho filmu, a to možná u toho jako zůstanu chvíli, protože mě tam bylo strašně příjemný, tak jsem teda říkal, že na něco nespomínám rád, tak na něco napak ano. A tam se mi hrozně líbilo jako chování toho štábu ke všem členům, ke všem jako těm tvůrcům a těm lidem, co se na tom podíleli, že tam absolutně nebyl celý rozdíl mezi komparzistou a kaskadérem a hercem. Jako všichni měli úplně stejnou péči, což je dost jako neobvyklá věc, že jako v Čechách teda rozhodně. A bylo to v tomto ohledu strašně milý natáčení. Jako všechno jako zapomenu, všechno odpustím, jako pršení a nějaký jako diskomfort, ale tohle to teda na to vzpomínám jako velice rád. Takže to bylo dost jako hezká jako atmosféra a taková nějaká soudružnost jako v tom týmu. A nikdo tam jako nekřičel. Třeba když jsme, to jsem se chtěl zeptat. Když jsme třeba u toho, že už jsme jako měli jakoby dost a někdo řekl, dobrý, tak teďka máte pauzu, oba dva. Takže já jsem vlastně měl s tím Janisem, to brnění bylo jenom jedno. Spotky jsme měli tak každý jako svůj, ale brnění bylo jedno. A tak řekli, máte teďka volno, a vypadalo to, že to budou jako hodiny volno. Takže my jsme se slíkli s Liborem a vezli jsme si do vany s horkou vodou. No a pak se teda, co jsme dosedli, tak pozvalo teda, že mám jít jako na plac. A vznikla jako panika, jako veliká. Teďka tam byly ty kostýmerky a byly z toho jako, no nebyly jako, byly překvapený. A tak teda, no oni teďka jako se slíkli. A no a jak to bude dlouho trvat? A ten člověk, co se ptal, to byl nějaký ADK, tak jenom z té paniky, té odpovědi, že ona, no 5 minut. Tak on rovnou zahlásil, že to bude půl hodiny, jako už úplně pochopil, že se to někam jako vřítilo, kam se to jako dostat jako vůbec jako nemělo. A zase, ten režisér zareagoval, tak řekl, aha, no výborně, tak já se natočím mezi tím kapelou. Jakože, žádný stres. Kdyby to byl někdo jiný, tak jako může úplně oprávně řvát, může tam ty holky sjezdit, ty druhý jedíky a ty kostymerky, a kdo vám to řekl, že jako se můžou slíkat, a mohlo být jako zlé. No a nebylo. Bylo to prostě úplně v pohodě. Natočila se kapela, jelo se dál.
Hele, ještě se vrátím k tomu natáčení zahraničí. Dá se to spojit třeba s tím, že tam třeba přijedeš o den dřív, aby ses někam podíval, nebo zůstaneš o den dřív, nebo dá se vlastně, jako když už tě pozvou do nějakých takovýchhle někam jinam, že se to dá využít k něčemu? Určitě se to dá jakoby domluvit, jako většinou první, s kým to jako řeší, že ten kaskaderský koordinátor, a pak se to jako řeší různě jako na produkci. Většinou to je tak, že chceš-li někde zůstat po konci natáčení, tak je to jako za tvoje věc, ty prostě se ti nekoupí zpáteční letenka, pak je to jako na tobě, jak si pobyt prodloužíš, samozřejmě už ti jako nikdo nic jako nehradí, ale když nemáš nějaké povinnosti potom jako v Čechách, tak asi si zůstat můžeš, ten, tak jako se to dá zřejmě řešit jakoby dopředně. No a potom sešli někde jako díl a chtěl bys něco vidět, tak je, jak jsem říkal, vždycky je nějaký jako povinný volno, takže tam nějaký prostor na to máš, samozřejmě záleží na tom jako kde jsi, ale a naopak sešli tam třeba v nějaký fáze, že i v tom zahraničí máš třeba nějakou přípravnou fázi, že tam nějakou dobu seš a nejseš na place, tak pak zase jako ty půl dny nebo čtvrt dny jako můžeš jako využít celkem jako do sytosti, no. Hle, a ještě dotaz k tomu vlastně, jakým způsobem režisér uchopil ten souboj. Vlastně když to, protože že byli jsme na té, oba dva tady na té bitvě, co se dělá v Čechách v té mluvící, nebo na té po bitvě. A tam se mi to hrozně líbilo v tom, že se to vlastně celý bralo na jednu kameru. Mm-hmm. A když vlastně skončil ten take, tak si Rejža vzal originál hudbu, která tam bude, pustil si to na ten monitor a vlastně rovnou si jakoby bral tu atmosféru, kterou by to mělo mít a řešil, co se kde jakoby bude upravovat. Tak to řešil takhle i v tom souboji, nebo tady ale už jako to bylo víc? Skvělý, že jsme to připomenuli, protože my jsme normálně nastupovali na ty bubny, které pak jsou v tom filmu. Tam byla reprodukovaná muzika. Takže on to měl vlastně live jako i s tou atmosférou, s tím deštěm, všichni jako seřazení, všichni herci na místech a do toho šla normálně ta muzika, o který věděl, že tam potom bude dělat pokres tomu souboji, tak to tam jako reálně reprodukovaně naživo jako bylo. Hezky. Takže on jako tu představu, to, jak jsem říkal, to je poměrně dost jako ojedinělý, on se přišel i na kostýmky. Jako Rejža, jako to není vůbec, to se jako nikdy neděje. A on jako přišel na kostýmku, aby se podíval, teda, co máme na sobě, jak to teda bude vypadat a jako, jo, tak já jsem s ním v pohodě dobrý. Takže jako naprosto, to je dost jako ojedinělý. On vůbec jako nic jako nelovil a naopak bylo vidět, nám do ničeho nemluvil, to, že pak jako se spoustu věcí vytřílo, to je úplně jako jedno a to myslím si, že i jako časově, zase kdyby to bylo delší, no, tak by tam bylo něco jako delšího, nějakého šermu. Ale ty zásadní věci, co tam chtěl mít, tak tam rozhodně jako dostal. Takže to určitě splnilo jako jeho požadavky. A on věděl, jaký má. On jako věděl přesně, jako co chce, což... Ale a to, že teda jako točil často na jednu kameru, to asi není zcela běžný. A je to kvůli tomu, že má jasnou svou vizi, nebo protože nemá prachy na druhou, třetí, čtvrtou kameru a kameramana? U penězích tam určitě nebylo. To si myslím, že tam tím jako netrpěl. U té bitvy tam použil prostě dlouhý, táhlý jako záběry, což prostě mu ta jedna jakoby stačila, nepotřeboval tam potom se vystřívat do nějakých protipohledů a věděl, že vlastně ani nebude muset to jako moc střihat, takže když se ten záběr udělá jako pěkně, tak není proč, a jako stačí to. Tady určitě bylo kamer jakoby víc, jakože jedna byla jako bližší na jednoho a na druhýho, pak tam byl nějaký steadicam, takže to tady už jako točil rozhodně jako na víc kamer, ale zrovna u něj bych řekl, že když používal jednu kameru, tak moc dobře viděl, proč to bylo a nebyly to jakoby úsporný důvody. Naopak vlastně třeba, když úplně skočím jako jinam někam do Tunisu, tak tam byl jeden jako kameraman, jako hlavní kameraman, a ten dělal spoustu záběrů neskutečně dlouhých na úplně starým prostě krajinu, na něm jako starým jako jeřábu. A jako kouzlil s tím, jo? Jako, že nepotřeboval dělat jako briku, ale on prostě úplně nabral jako záběr a fakt měl stařičkej jako krajin a fungovalo to jako pěkně. Jo? Ty jeho obrázky zase jako měly jako sílu, ukážou. Jenom překlad pro lidi, co tomu nerozumí, je to vysouvací rameno, a vlastně jeřáb pro kameru. Tak. A jako, takže jo, je to spíš v nějakých jako preferencích a domluvě s tím. A když už si teda nakous Tunis, když srovnáš točení, řekněme, v tom Tunisu, řekněme, v tom arabském světě ve srovnání s tou Evropou,
Je to podobný, je to stejný, jsou v tom velký rozdíly, malý rozdíly? Je to podobný hodně málo teda. Je to jako podobný hodně málo. V Tunisu jsme byli poměrně dlouho, tam jsme se účastnili natáčení. Vodili jsme na 2,5 měsíce a vrátili se. No. Já jsem tam vodil někdy jako s Fíkem právě jakoby dřív už na jako trénování herců. A takže to bylo, já jsem tam utíkal ze Žižky někdy v půlce listopadu, začátkem listopadu a já jsem se vrátil domů koncem dubna. A nutno dodat, že jako jsem byl jeden z prvních, kluci si potom ještě dávali nějakou, jako tam, ty snad tam byli jste do půlky května. No po ramadánu se skončilo, no. Takže nevím teď z hlavy, kdy to je. Takže já jsem byl do 3/4 května a kluci tam končili nějak jako někde červen, podle mě něco takového. Takže to jako bylo jako zatím úplně jako nejdelší a jako opravdu stoliší jakoby hodně. Konkrétně ten Tunis byl, tam dlouho netočili a tohle to bylo po dlouhý době zase, že ty studia to začalo nějak fungovat a nějaký šejkové tam nalili prachy jako na tenhle ten jakoby film. A to všechno okolo je vlastně jako drhlo. Jo, jako už jenom dovíst herce včas na, jako na plac. Nebo nám jako přistavit autobusy na transport jako včas. Už jenom k hotelu. Jako začínáme den a jako už jsme jako ve skluzu, no, už jsme v zákonu. Takže takovýhle věci tam jako vůbec jako nefungovaly a nebyli schopni se poučit po těch jako dlouhých měsících. Jakože tady má být herec 8 na zkoušku, je 8-5 a já říkám, kde je ten herec? Ona, tak já, že bych musel jako zavolat. A to víš, jako je to směl stát jako před půl hodinou. A nestalo se to a nestalo se to ani další týden ani jako potom. Takže tam jako to byla opravdu jako prověrka, tam to jako je jiný. Ale zase teďka, když jsem byl s Wheel of Time jako v Maroku, tak tam to běží úplně normálně, tam jako je natáčení naprosto jako běžný, jako je v Čechách nebo jako kdekoliv jinde. Jo. No, ale konkrétně teda jsme ťukli do Tunisu a to je jako naše jako... Hele, a myslíš si, že to je, řekněme, lokací nebo štábem? Že řekněme, s tím Wheelsem jste byli, řekněme, s evropským nebo s americkým štábem a on vlastně už má zaběhnutý nějaký způsob práce a v Tunisu jste byli, řekněme, s lokálním štábem nebo, nevím, s tureckým štábem nebo s někým takovým a má zaběhnutý prostě jiný styl práce, na který my asi nejsme zvyklí nebo prostě to vidíme jinak. Ano, je to tím. Samozřejmě, že i na ten Kingdom of Fire, což tak se jmenoval ten seriál, tak tam pochopitelně měli třeba italský kostymery, maskéry, ale ne jakoby všechny. Jo? Zase bylo to jako takový ty jako hlavnější, co tomu dávali hlavu a patu a pak tam měli nějaký jako, jako pomocníky jako z řad jako místních a tam už jako to jako klidně drhlo, tam to jako i problémy s hygienou, ale takže jako něco si přitáhnou, přitáhnou si kamerovou posádku, jo, ale ty ADC, takový ty místní, tak ty, když to jako řeknu, vlastně oni to jako moc jako neuměli, jo, jako nevěděli asi jako na to se dávat takový pozor, nějaký ty časový, ale bylo to taky trochu s tím jako naturalem, jako zrovna my jsme tam narazili na lidi, kteří jako obecně s nějakou jakoby disciplínou, dodržování nějakých jako času, termínů, nějaký jako pracovní morálky si jako třeba moc jako hlavu nelámali. Hele, a jak moc to jako řekněme prožíval štáb, to, že vlastně se mu řekněme dost často spoždí natáčení a vlastně ty věci nejsou tak, jak měj a řekněme běžný evropský nebo americký způsob práce, že mají na měsíc dopředu řečeno, co kdy budou točit, jako který záběr a když ono jako jim to tohle to bylo se posouvá. Jako zvláštní sledovat. Jo? Já jsem potom tam byl, že jsem hodně jezdil s prvním štábem jako asistent, jako nebo respektive jako druhej nižší kaskaderský koordinátor na menší akce, jo, nějaký fackování, škrcení nebo nějaký malej souboj s prvním štábem. Kluci potom byli vlastně se druhýma dělali ty velký kaskaderský věci, ty bitvy a všechny tyhle ty věci. A takže já, když jsem třeba jezdil na obhlídky, tak to bylo jako legrace, že z začátku je to trápilo. No a pak někdy v tom lednu, únoru se přijel na lokaci, která byla totálně nepřipravená, ale jakože úplně. A už to brali tak nějak jako... Jakože to je jako realita, ty to buď přijmeš, inšallah. Buď to prostě přijmeš a nějak si řekneš, aha, tak je dobrý, tak jsme teďka tady, buď může domů, což jako by ti nikdo nezakázal, tak myslím, tak tohle já prostě nejsem schopný zkousnout z nějakých důvodů, nebo tam zůstaneš, ale
prostě se jako nějak jako přizpůsobíš. Ne, takže ty by si chodil pozdě, ty jsi byl včas, ale už víš, no jdu, tak to jsem zvědavý, kdy jako, jak dlouhý bude zpoždění. No. A takhle to třeba i ty jako opravdu, ty první ADci, Rejža, kameraman, prostě když se jel na oblídky a koukli se, viděli, že tam jako není jako hrábnuto, tak řekli, no tak to je skvělý, takže dobrý, tak mu nám teda jako měsíc jako lhal, protože nám měsíc říkal, že už to je jako dobrý, no teďka jsme přijeli a to už se jako lhát nedá, protože to už jako se jako vidí. Takže je to opravdu o tom, buď to jako zkousneš, přijmeš to, řekneš dobře, tak já se budu stejně chovat jako normálně, ale s tímhle tím teda musím počítat, anebo trpíš. Hmm. A třeba ten Tunis, jako já tam mám jako moc pěkný zážitek se zbrojířem, že jo, protože tam byl Anglán zbrojíř, nevím, jak se jmenoval, Angličan. A ten byl nešťastný z toho, že vlastně má zbraně, které nefungují. A řešilo se, a že byly nějaký problémy tam přivážet v nějakým kargu nějaký věci vlastně jakoby z Evropy. A já jsem s ním mluvil o tom, že on řešil, jakože má vlastně trouble, že potřebuje koupit hliník, aby z něj vyřezal šavle, jako tvar té šavle, že aby se šermalo s něčím. No a zjistil, že v Tunisu nedokáže koupit hliník. Pak zjistil, že teda jediný hliník, který dokáže koupit, je z elektrikářských rozvaděčů na ty přípojnice, na ty šíny. Takže kupoval metráže hliníku vlastně do elektrikářských rozvaděčů. Zkoušel z toho dělat šavle a bylo to strašně měkký, protože to byl prostě čistý hliník a vůbec to nedrželo. A pak to skončilo tím, že to řezal z těch papírových desek a prostě lámali se papírové zbraně a vyrobilo se jich hodně. Jako, no, tam byla různá jako specifika, to bylo. Ale jako vlastně na to vzpomínáme jako hezky, jo, protože zase tam, že byla nějaká jakoby naše parta, což zase jako vždycky jako podržíme. A tak vlastně co, no, tak jako my jsme udělali, co jsme jako mohli. Jsou věci, s kterými jako nehneš, ani jako nemůžeš, ani bys jako neměl s nimi se snažit jako hejbat. A, no a pak jsme se sešli večer a bylo nám jako dobře, no, tak ono. Hele, teď jako řekněme, odhlídněme od všech těchto věcí, pojďme trošku jako k té profesi. Jak moc si myslíš, že je důležitý vlastně, řekněme, fyzická kondice, nějaký skill tvojich schopností a jak důležitá je i právě psychická odolnost, když zažíváte takovýhle věci a takovýhle trable, jako? Možná tím posledním bych jako začal. Vyrovnaný člověk jako obecně má jakýkoliv práci, tak je prostě, pak se to po něm jako, ne, že sveze, ale spoustu věcí jako líp ustojí. Tady bych si skoro jako troufnul říct, že kdo zná jako živáky, tak tam máš málo co jako nalajnovanýho, tam prostě přijedeš, musíš se pobrat s místem, s okolnostma se vším a musíš odvíst jako práci, jak nejlíp jako umíš. A nikdo se o tebe jako moc nepostará. Na tom filmu přece se ještě o tebe jako dost lidí jako stará a na tom, abys měl nějaký komfort. Potom samozřejmě ta fyzická připravenost, kterou jsi zmiňoval, ale to víš, jo, je to potřeba a čím je člověk starší, tak je to potřeba jakoby víc, protože ono i nějaký jako jenom jako čekačky vlastně tě může unavit jako ledasos a pak právě někdo zahlásí, musíme ještě tohoto stihnout, ty si třeba pročekala půl dne, protože byly zásadnější věci, pohledy herců, jejich jako dialogy, no a pak se vlastně řekne, no ještě tady máme tu scénu, kde se jako třeba jako bojujem. A teďka to napal hned a jako už nám jako, už nechcem platit přes časy, teďka to tam jako musíte pustit. Takže ono potom, když zase je to třeba v zimě nebo něco, tak tam hrozí nějaký zranění, co si jako natrneš sval, nebo prostě, jo, musí být okamžitě soustředěný, musí být okamžitě jakoby v pohotovosti a udělat to nejlíp, jak umíš. A takže to je jako taky potřeba a ta dovednost, jako to je celá zvláštní, že spoustu podle mě kluků, holek, jako šermířů, tak oni se třeba potom podívají na film a zjistí, že jako tam nejsou nějaký jakoby extra šermířský jako speciality, že tam jako není jako prodaná jako nějak ultra jako technika. To si všímáme. A, ty že, a nejste teda jako jediní. Ale tam jde o to, že už jako třeba nevidějí, tak si třeba jako řeknou, to bychom asi udělali jako líp než ty kaskadéři, jako my umíme jako líp šermovat. Ale vůbec nevidějí to, že to, co tam ti kaskadéři prodávají, tak je totálně jako zlomek toho, co oni jako umějí. Jo, ty, když přijdeš do core týmu, ať na Hagena, nebo teďka na Víl, nebo do jakýhokoliv jiného,
tak si jako uvědomí si jako v tělocvičně s klukama, s holkama, kteří jsou mistři světa jako v bojových uměních, ale jako, jako doslova mistři republiky, že mají strašně odboucháno, nebo tam jsou výborní gymnasté, jo, nebo tam jsou lidi, kteří umějí skvěle jako jezdit autem, na motorce, ale oni třeba nemají ani moc jako příležitostí tohleto jako prodat. Oni prodávají úplný jako zlomek toho, co jako svedou, co jako umějí. A jo, takže stejný je to s tím jako šermem. Možná pro vás jako námět vzít někdy jako previs, který se jako ukazuje režii a ukazuje i jako kameře, jak danou bojovou sekvenci natočit, jak je to možný udělat. Dělá se to s, jako s dublama, s kaskadérama. Je tam na to nějaký previs maker, který tam prostě běhá s kamerou a řekne, a ten kaskadérský, jakoby, ta strana těch kaskadérů řekne, tak prosím, my si tuhle tu scénu, která se jmenuje tak a tak a má takový číslo, představujeme takhle. A pak by bylo jako zajímavý, co se z toho jako dostane do toho finále. Co se řeže už jako v průběhu, co se řeže na place a co se řeže jako potom finálně ve střižně. Takže a obdobný je to s tím, s tou jakoby dovedností, jo? Jako nepodléhat tomu, že ty lidi jako předvádějí to, co jako umějí. Ty lidi to předvádějí jako zlomek toho, co umí. No a znovu opakuju, když seš takhle těch... Muselo to projít cítem střižny. Ano, a když seš takhle jako v tom core týmu a podíváš se, koho máš jako kolem sebe, tak je jako úplně jako vlastně velká jako poklona, respekt, jako úcta k těm lidem. A pak, jako, pak, a pak to jsou třeba lidi, kteří klidně dostanou meč do ruky a v té choreografii vyfasovali toho druhého, co nabíhá a jenom se napřáhne a dostane jako, jako přes ksicht a je hotovo. A přitom je to jako, jako člověk totálně jako nedoceněný, jakoby, nebo respektive nebyl vůbec jako možnost ukázat, jako, co umí. Jenom, prosím tě, Jindro, myslím si, že nás sledují i lidi, kteří vlastně jako vůbec nevidějí, řekněme, do toho filmového světa nebo do toho kaskadérského světa, tak jestli bys mohl objasnit pár termínů, typu, co je core team, co je prostě previs, jako jo, co je previs master, nebo kdo je previs master a takovýhle. Ty role tam jsou jakoby různý, nicméně ten core team je jakoby základní skupina, kterou si vyberte ten kaskadérský koordinátor, má tam sobě, při sobě třeba fight choreografa nebo sportmastera, to jsou zase lidi, kteří jsou, který mu jako nabízí možnosti, jak teda dělat nějaké šermířské věci, nebo obecně jako se zbraněma, nebo nějaký jako pranice, nebo věci s puškama, s pistolema. A pak je tam nějaký počet lidí, kteří tam jsou od začátku a připravujou ty scény jako všichni tak jako dohromady, kde ty boje jsou, nebo kde jsou kaskadérské prvky. Jo, my to máme jako hodně k tomu boji, ale samozřejmě jsou tam zkoušky hoření, když se ví, že tam někdo bude kompletně hořet, tak zase, jak to udělat? Je tam úplně jakoby skupina lidí, kteří jsou totálně jako tím jako děčíš jako za zdraví, když se třeba jako na lankách někoho trhají, tak ten, co jako je trhanej, jasně, je to, musíš mít orientaci, kde v ten daný moment seš, co samozřejmě ano, vůbec jako nechci snižovat jako ten jeho výkon, ale to je ten, co ten výkon dostane adjustmenty, protože byl trhaný, protože se mu někde jako, tak jako třísknul, když to je na zem tak, a točí se, tak tam prostě na zemi ta ženěka zkrátka dobře není. Když to jde do zdi, tak ano, může tam být nějaký kus jakoby gumy, no ale stejně to prostě bolí, stejně riskuješ jako z mozku. Nicméně ty hlavní jsou na druhém konci jako ty kladky. Ty za to teda žádný adjustmenty jako nedostávají a těm jako vděčíš jako za všechno. Jo, takže to je zase jako, jako sorta lidí, co jsou neskutečně platní a veškerý ty jako moderní efekty, výbuchy, skoky, tak to je všechno samozřejmě jako na lankách, je to jako velká věda, to jsou lidi, kteří prostě jsou schopní tu scénu úplně maximálně povýšit. Jo, jako, že prostě letíš daleko, letíš zvláštně. A málo se jako o nich jako vlastně jako mluví.
No, takže ale když se vrátím, tak je nějaký core team, to je základní skupina, která to všechno připravuje. Pak když se nabalujou jakoby další kluci, holky, kaskadéři, kteří ty scény potom jako dělají, jako když se natáčí, tak ti lidé z core týmu jim to předávají, takže to učí jako ty svoje kolegy, pak to samozřejmě učí ještě herci, takže ale ten core team je takový ta základní skupina, co jde od začátku, ještě než se začne točit, tak už přípravama a potom jako celým tím filmem jako propouvají v této roli. Dostanou se i před kameru, samozřejmě, ale spoustu věcí, co jako dělali, tak prostě předají. Nechají si zlomek z toho, z 10 akcí, mají prostě 2, takže takhle. Jo. A ten Previs a Previs Master? Previs je tak, jak si vlastně tým kaskadérů představuje danou scénu, tak ji natočí. Většinou bez kostýmu, ale i s efektama, se zvukem. To znamená, přišle si scénář, podívá se, jaký tam jsou jako zásadní body, nebo se jakoby doptá a řekne, dobře, tak to je třeba souboj na obou ručáky tady a tady a je tam zásadní ten konec. U nás se žádný Previs nedělá v tomhletom, ale kdyby se dělá, tak to znamená, že tam přijde další člověk navíc jako s kamerou a bude klidně den točit, včetně veškerých jako pick-upů, když chceš vidět konkrétní zásah, tak prostě ho nastříhneš jako ten konkrétní jako kontakt. Udělá to co nejvíc, jako jak on by si to představoval, to znamená dynamicky, ne žádná statická kamera, ale hodně se nalítá. A to potom se vezme, napíše se, je to ta scéna, tak my si to představujeme, prosím. To vidí režie, podívá se na to, řekne, no tak nám to přijde třeba jako moc dlouhý, moc krátký, nám se to líbí, nám se nelíbí tohleto a ty ten Previs přetáčíš. A oni potom řeknou, ano, takhle. Mm-hmm. A úplně ideálně potom, když se jakoby točí, tak by všichni jako měli vidět, není to tak, protože většina ten Previs je většinou tím, že právě to třeba dělá člověk, který je většinou kaskadér, to znamená, že on se umí velice jako dobře hýbat, nemá problém opravdu dynamických záběrů, nemá problém běhat, tak to potom ta realita taková třeba není, ty kamery jsou víc jako statický, jo, takže zase to tím jakoby už se jakoby ubírá z té původní představy, ale ten Previs je o tom ukázat hlavně jako režii a musí to vidět i kameraman, jakým způsobem danou scénu si představuje kaskadérský tým. Tak, už si dovolím jenom krátkou vzůzku. Previs je zkrátka od slova previzuál. Sorry, musím být chytrý. Jseš chytrý dost? Tak, hele, když jsme takhle odbočili, je něco, co bys doporučil někomu, kdo by dneska mu bylo, já nevím, 15, 20 a chtěl by se vydat tou cestou toho kaskadéra nebo šermíře u filmu, jakou cestou jít, čemu se věnovat, jakým sportům, jo, co vlastně by měl dělat, aby mu to pomohlo, jestli je pro něj důležitější šerm, gymnastika, posilování, nebo se učit angličtinu. Jako. Náhodou ta angličtina není jako špatná, když jsme u toho, ale rozhodně jako bojový sporty jsou výhodou, nebo jako jsou skoro jakoby nutností. Pak jsou jakoby nutnost nějaký jako základy jako gymnastiky, jo, udělat jako přemet a tak dále. To je, se taky jako bere jako taková základní výbava kaskadéra. To znamená nějaký bojový sporty, když se zbraníma, tak se zbraníma, to znamená ano, šerm, jakýkoliv kickboxy, boxy, zápas, judo, je jenom pro toho člověka jako skvělý, když je dobrý judista, tak ti jako nikdy nespadne špatně. Jo? Plus ta gymnastika a dost možná i střelba, umět jako třeba jako s něčím jako jezdit, ale to už jsou potom speciality, které podle mě, to už musí být jako hodně vyhraněné, aby se jako dělal jako řidiče motorky nebo auta. Ale fyzická jako připravenost obecná, nějaký bojový sporty, šerm se hodí, gymnastika. A ta angličtina je určitě jako taky jako potřeba. A v podstatě ten šerm, jako já vím, že jsme šermíři všichni, ale upřímně pro ten jako film, když je dobrý jako bojovník, sportovec obecně, atlet a má nějakou kulturu pohybu, tak potom do něj dostat
ten čerm, aby to vypadalo dobře před kamerou, není zdaleka tak složitá a těžká práce, jako když do, teďka to myslím nějak pejorativně, ale do nějakého jakoby průměrného šermíře s, jako s lehkou nadváhou dostat jako gymnastiku. Jo. Rozumím. Takže jo, pohybový univerzál, který se dobře učí pohyby a je připravený. Super. Hele, já si myslím, že jsme se dozvěděli strašně moc věcí. Jako, a za chvilku asi už bychom to mohli i típnout. Chceš nám, nebo našim divákům a posluchačům a sledovatelům a nevím komu všemu, říct ještě něco, sdělit nějakou zásadní informaci, nebo nějak, zmínit se o nějakým svým projektu, nebo o něčem? Ani ne. Ale děkuju za nabídku samozřejmě. Můžeš třeba nakonec pochválit Borka nebo něco podobného. Ale já bych měl na tebe Borek jednu... se jako nepotřebuje ne, jako chválit. Ten Borek je rovná se jako chvála. Tam je to ale, axiom. To. Ale měl bych na tebe ještě jeden dotaz, abych věděl, jako jestli jsem takovýhle narcis jedinej, nebo jako jestli nás na světě víc. Upřímně, kolik filmů, na kterých jsi dělal, jsi viděl? Je to aspoň většina? No ne, to vůbec. Polovina? No to taky ne. Já jako, a to nemyslím jako vůbec jako nějak zlá, není to neúcta k tomu dílu, ale pro mě v podstatě ta práce jakoby končí jako tím repem. A ono, jo, z začátku jsem třeba chtěl vidět, jako když byl nějaký souboj, který jsem se účastnil, tak to jsem jako na to zvědavý. A pak jsem viděl, jak to dopadlo. A viděl jsem, že jsem tam jako nechal jako všechno, co šlo. A věděl jsem, že to tak hrozný, jako to potom jsem jako viděl, nebylo. Takže jako si tohleto jakoby poměrně už jako odpustím. Ne, viděl jsem jako naprostý minimum. Jako těch filmů, těch seriálů, jo. Protože třeba ty seriály, ty mušketýři a takhle, to si jako ani nemyslím, že by to mělo nějakou ambici na to, jako být to dobrým filmem. To by jako... já nevím, holkám na primu, prostě od 5 seriál, jo, tam to není jako, jo, asi se těším teďka na Hagena, tak toho, na toho se jako třeba podívám, to si myslím, že by jako mohlo dopadnout jako pěkně, ale no, viděl jsem jako minimum. Tak jo, tak prosím vás, to byl Jindra Vlček, šermíř skupiny Merlet a současně kaskadér kaskadérské skupiny Filmka. Pokud se vám líbil ten náš formát, co jsme teď jako rozjeli, napište nám to do komentářů. Samozřejmě budeme rádi, když nás podpoříte nějakým lajkem, podpoříte nás odběrem, nebo dokonce si zaplatíte třeba Hero Hero nebo něco podobného. A samozřejmě, pokud byste měli námět na nějakého dalšího hosta, kterého byste tady rádi viděli, slyšeli, pište. Takže Jindra, Zdenal a Borek, díky a čau.